Takže je to tady. Beer Challenge únor 2014. Já jsem Tomáš Honek a jsem tady na základě nominace, kterou mi udělil teď už bývalý kamarád Jakub Uhlíř. Já tu výzvu přijímám a teď oč se jedná. Mám na X vypít půl litra piva, umístit to na internet a zvolit další 3 nominované, kteří se budou účastnit tady toho challenge. Jestli to neudělám nebo neudělají, dluží tomu předchozímu tomu, který je nominoval kastl piva, toho samého, který on vypil. Takže já tuto výzvu přijímám. Vzhledem k tomu, že první video se neuložilo, tak to už je druhá půlka, jo? Ale jdu do toho. Takže Kubí, jak se otevírá pivo? V pracovním procesu. Ups. Dost obtížně teda, bych řekl pravdu. Máme to tam. Teď, aby nám to co nejméně pěnilo. Než nám spadne pěna, tak tady vidíš, jak to vypadá, když se opravdu pracuje. Na rozdíl od tebe, kdo se chodí do práce vyspat. Mimochodem, toto je víkend. A než nám to spadne, tak se mrkneme, jak probíhá rekonstrukce mého budoucího hnízda. Všude krásný nepořádek. Tma. Let's go, let's go, let's go. Doufám, že to dám. OK. Okamžik pravdy se blíží. Ještě stále, ale hodně pěny. Tam toho moc není. Chvilku strpení. Mimochodem musím pochválit všechna videa, která jsem zatím viděl. Luxus. A OK, jdeme na to. Takže. Beer Challenge, druhý půlčák, doufám, že na X. Jedna se nepočítá. OK. To bychom měli. Omlouvám se. A nyní k nominacím. Takže, vybral jsem 3 lidi. Jako první nominovaný je Radim Beňovský. Tady člověk, který pivo nepije, tak uvidíme, jak se s tím popere, ale je pro každou prdel, takže uvidíme. Dalším nominovaným je někdo z další party, aby jsme to trošku roztáhli po celém Brně. A tím nominovaným je Jakub Danko. Uvidíme, jak se s tím chlapec popere. A posledním nominovaným je člověk, který mě dnes uháněl a chtěl vědět, na co, že jsem to byl vlastně nominován. Já to neprozradil. A nyní je to Alois Jaša. A to je pivkař, tak uvidíme. Natočí bez tak něco vtipného. Takže těším se na zajímavá videa a jdeme na to.